Já už si bez něho nedokážu představit život. Hlavně jsem to čmajzla někde z hotelu. Chci se vybrečet, protože vím, že mě to dneska čeká. Tak já jsem nepříčetná. Je tu příbor. Už to jakoby přijde až trošku nechutné. Eiffelovka. Někdy přijdu do práce a prostě mi teče krev. Mluvím často, mluvím hodně. Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dneska si ukážeme, co nosím v tomhle batohu. Rok 2016 je zpátky, to jsme asi všichni zaznamenali. No a já jsem milovala tyhle videa na YouTube. Přijde mi to vlastně zajímavé i teď, ale už to nikdo nenatáčí. Já chodím buď do práce, anebo do školy. Každopádně všude, kam já chodím, tak sebou mám tenhle ten batoh. A za tu dobu, co ho mám, není to dlouho, je to od září, jsem přišla na hodně věcí, které v tom batohu nesmí chybět, hodně věcí, které mi ulehčují můj běžný život, takže se určitě můžete inspirovat, třeba něco ve svém batohu začnete taky nosit. A pojďme se na to podívat. Tento batoh jste mohli vidět v minulém videu, určitě si ho pusťte, kde říkám, že to je jedna z nejlepších věcí, kterou jsem si pořídila v roce 2025 a je to tak. Koupila mi ho mamka a podle mě ho kupovala někde na Amazonu. Takže pokud vás zaujme, tak hledejte tam. Ten batoh má spoustu kapes a my začneme tady tou vrchní. Tady ta vrchní kapsa má takhle jakoby zpevněný ten okraj. Jo? Tady v tomhle okraji je takový drát, takže to fakt krásně drží tvar a takhle to úplně v pohodě rozevřete a máte to prostě přehledné. No a teďka záleží, jestli jdu do práce nebo do školy. Ale pokud jdu teda do školy, tak tady v takové boční kapse, které jsou tady dvě, mám takový velký sešit. Já teda ve škole používám primárně tablet, ale jsou předměty, ve kterých se mi lépe píše do sešitu, takže ho sebou beru, ne pokaždé, co jdu do školy, ale pokud vím, že je ten předmět, kde se mi lépe píše do sešitu, tak si prostě beru ten sešit. No a v té druhé kapse mám právě ten zmiňovaný tablet. Ten já tahám sebou všude. Prosím vás, tenhle tablet je fakt moje pravá ruka a já už si bez něho nedokážu představit život. Je to hrozné říct, ale mám v tom jak školu, tak vlastně YouTube, úplně všechno. Fakt, že úplně všechno je tady v tomhle tom. Já to miluju a fakt si bez toho nedokážu představit normální fungování a obzvlášť na té výšce. Asi jsou lidi, kterým třeba víc vyhovuje notebook, anebo si to psát ručně, což já chápu, ale za mě tady ten tablet pecka. Beru si ho vždycky i do práce, protože si říkám, že může se naskytnout chvilka třeba na učení, anebo když si tam potřebuju třeba něco zaznamenat nebo vyhledat, tak je to fajn. Další věc, kterou sebou nosím, je tady tohle pouzdro. A jsou v tom, prosím vás, psací potřeby. Jak jsem říkala, moc to nepoužívám, takže původně jsem to dlouhou dobu ani v tom batohu neměla. Ale mně se pravidelně začalo stávat, že jsem třeba šla na zkoušku nebo kamkoliv a prostě jsem neměla svou propisku. A když třeba právě je ten den ve škole, že píšu do toho sešitu, tak prostě ať tam mám čím psát, že jo. Další takovou taštičkou, kterou vždycky nosím u sebe, je tato taštička. Pojďme si ukázat, co v takové mojí taštičce nesmí chybět. Peněženčička ve tvaru srdíčka, je cute, ale mám v tom vlastně veškeré možné prášky, paralen, na bolest hlavy, potom samozřejmě dezinfekce, potom tady mám hřebínek, takovouhle malou voňavku, na kterou dostávám fakt komplimenty a stála asi 80 korun v Primarku a už tam moc není, jo, je tam úplně na dně, takže asi budu muset navštívit Primark. Potom takovýhle opalovací krém, je to 50, je to úplně takhle v pytlíčku jenom. Hlavně jsem to čmajzla někde z hotelu. A opět v tomto videu jste se mohli dozvědět, že mám alergii na sluníčko, takže občas prostě, teď v lednu jako samozřejmě ne, ale občas je to potřeba mít po ruce. Tady v této obálce, řekněme, mám ubrousek na brýle, to taky používám dennodenně. Krém na ruce, který, jak můžete vidět, tak už taky dochází. Můj oblíbený lesk na rty, je to takhle červený Juicy Bomb. A tiktaky. Potom mám s sebou takhle do vody rozpustný hořčík, pomádu na rty, tady ta už má tak 150 let, jo, podle toho taky vypadá, je už celá sloupaná, gumička do vlasů. Mám tady i náplasti pro jistotu, no a tady těmhle s těm věcem budou rozumět asi holky, je to úplně basic. Mám tady takovéhle vlhčené ubrousky,
Potom je tady hřejivaná plast. To možná ne všichni znají, ale tady to je třeba zrovna z DMK, jinak se to prodá i v Rossmannu a nalepíte si to na břicho a mě to fakt vydrží hřát, že celý den a je to obrovský lifehack na menstruační bolesti, vložka, tampon, klasika. Ještě bych si tam chtěla dokoupit nějaké malé zrcátko, jestli ho tam narvu, ale zatím mi takhle nikdy nic nechybělo. Co dalšího v tom batohu nesmí chybět je jídlo. Já zrovna dneska já se zrovna dneska chystám do školy, takže už to mám hezky nabalené. Já jsem ve škole vždycky v pátky asi 5 hodin v kuse a chci se vybrečet, protože vím, že mě to dneska čeká po strašně dlouhé době, protože je to můj první den v letním semestru. Těším se velice. Každopádně mám tady, ježiš, to se jak rozpadlo, takový nějaký špenátový twist z Albertu. Přesní dávka. Potom tady ty mysli sušenky. A potom mám takhle v krabičce ovoce. Já si tu školu prostě potřebuju romantizovat. Asi bych se k tomu neměla přiznávat, ale pokaždé o nějaké pauze během těch 5 hodin ve škole si jdu ještě něco koupit do automatu. Potom samozřejmě peněženka. Potom v tom batohu mám takové 2 boční kapsy. Samozřejmě ty boční kapsy jsou i tady na boku. Tady v této nosím pití a když třeba venku prší, tak do té druhé si dávám deštník. No a stejné kapsy jsou vlastně i uvnitř. Tady je jedna, tady je druhá. A tam se nacházejí věci, které tam nosím jakoby non-stop, které prostě nevyndávám. V té jedné boční kapse je vždycky nějaké jídlo. Momentálně tam mám přesní dávku a tady tyhle ty mini bombonky, ale vždycky je tam ještě nějaká myslityčinka, protože já, když mám hlad nebo mi prostě dojde cukr, tak já jsem nepříčetná, takže já to potřebuji nosit pořád u sebe. A jak můžete vidět, tyčinku tam teď momentálně nemám, protože jsem ji někdy v týdnu snědla, protože právě přišla tady ta cukrová krize na mě. No a co se týče té druhé kapsy, tak teď momentálně tady mám kapesníky. Potom ten body mist, ten jste zase opět mohli vidět v tomto videu. A no je prostě super a jak jsem říkala, prostě ho v tom batohu nosím, používám ho. Taková neobvyklá věc, ale je tu příbor a lžičky. Já totiž, když jdu do práce, tak si s sebou nesu oběd, když jsem tam celý den. A samozřejmě můžu použít i příbor z práce, ale já si takhle nosím raději svůj. A když jsme u toho oběda, tak oběd já si vždycky do práce nosím v této krabičce. Je to skleněná krabička z IKEA, mám k ní takhle dřevěné víčko, ale vím, že tam prodávají i plastové. A je to velký life changer pro mě, skleněné krabičky, protože já jsem celý život dosáhla plastové a mně už to jakoby přijde až trošku nechutné. Obzvlášť si tam nosit třeba obědy, jo. To dělají třeba moji rodiče, oni to ještě nejlépe hází do mikrovlnky, takže ten plast se začne prostě kroutit. Takže na to pak ani prostě nesedí to víčko. No hrůza, ještě hlavně to zasmradne, jakoby načichne to. Začne se to zbarvovat, ten průhledný plast už není průhledný asi za týden. Je to děs. A už právě i moje mamka si koupila taky tuhle skleněnou krabičku a fakt můžu doporučit. Jakože na nějaké sváči do školy jako rohlík, prostě jabko, dobrý. Vlastně i to ovoce, co jsem vám ukazovala, je v plastové krabičce. Ale co se týče těch obědů, tak radši určitě tu skleněnou. Můžete to hodit rovnou i do mikrovlnky, já to pak vždycky jím i rovnou z toho, protože je to fakt jak miska, nebo no, miska prostě. Já v tom batohu mám tady ještě jednu takovou utajenou kapsu. Se nachází tady. A v této kapse já nosím vždycky nějakou plastovou random tašku. A tady tyhle ty plastové sáčky, protože já když jdu do obchodu, tak se mi třeba ne vždycky celý nákup vejde do toho batohu, tak si prostě vytáhnu z té kapsy tu tašku, co tu mám. A nebo když kupuju víc ovoce nebo právě pečiva, tak občas mám prostě takovou ekologickou chvilku, což štve mě, že jenom občas, jako chtěla bych to určitě začít aplikovat častěji a častěji. Ale nechci se vybrat prostě nový sáček, když tady ty sáčky jsou úplně v pohodě, takže prostě použiju tady tento sáček. Jdeme teda na tyto 2 přední kapsy. Tady je jedna a pozor, tady je další. V této kapse bývají kapesníky. Eiffelovka. Jsem tam prostě našla tu Eiffelovku, kterou jsem měla na klíčích, takže to vám může napovědět, že v této kapse mívám klíče.
Tu Eiffelovku jsem hledala, ona se asi ulomila. Mimochodem, toto je originál Eiffelovka z Eiffelovky, jo, z Paříže. Vidíte, že kvalita úplně rekvalituje, ale myslím, že už ji mám fakt dlouho. Tyhle ty papíry, to je docela vtipné. Já, když jsem začínala pracovat u nás v práci, tak tam měli docela nedostatek prostě pracovníků. Bylo nás málo a musela jsem hned začít prostě fungovat na 100%. A moje úžasná kolegyně mi takhle rozepsala na 2 A4 celý program dne, pracuju ve školce teda, napsala mi přesně prostě co a jak, jaké dítko má, jakou termosku, jaký herníček, jaké si nosí vlastní oběd, jaké chodí po obídku. Prostě mi to tady všechno rozepsala a já jsem fakt ten první týden jela podle tady těch papírů. Já bych se bez toho asi ani nehla, protože to bylo fakt pro mě náročné a díky těmhle papírům jsem to zvládala úplně s přehledem. Tady jsem si i prostě, nevím jestli to neviděla, ale tady jsem si psala i prostě nějaké svoje poznámky. A máme v tom batohu doteď. Nosím je tam pořád, protože si říkám, tyjo, co když budu někdy potřebovat nějakou nápovědu, takže je nosím tady v té kapse. Potom tady jsou další náplasti. Já mám prosím vás pěkně teďka problém s botama. A dřou mě, takže někdy přijdu do práce a prostě mi teče krev z paty, nebo z palce, takže si to musím přelepit. A potom tady tyto bonbony, prosím vás, Ricola. Díky tomu já mluvím. Jakoby živí mě můj hlas a mluvím často, mluvím hodně a já potřebuju mluvit. Zpívám, hraju v divadle. Tady to mě fakt zachraňuje. Ono je to docela drahé, ta Ricola. Jako pamatuju si, já už tady to jedu od základky. O mě to právě jednou poradila moje paní učitelka z prvního dramaťáku, do kterého jsem kdy chodila, takže to mohlo být třeba ve 4., v 5. třídě. Říkala mi, že ona taky potřebuje mluvit a že bez tady tohohle z toho by nemluvila. A já, protože moje pančelka z dramaťáku pro mě samozřejmě byla obrovský vzor, jsem naběhla někam do Albertu nebo do DMK a koupila jsem si je a stálo to asi 30 korun ta krabička a samozřejmě, že před těmi 9 lety, to ani nechci vyslovovat. To pro mě bylo hodně těch 30 korun, ale teďka to stojí 2x víc, jo, ta krabička, teď to stojí přes 60 korun. Ale fakt mi to pomáhá. Co se týče příchutí, chutnají mi všechny. Podle mě tady ta růžová je teď nová, je to nějaká malina. Je to fajn, brusinka je taková jistota. Já jsem teďka zjistila, že ten batoh má kapsu ještě tady, tak jsem to rozepla. Zjistila jsem, že do toho vede tady taková nějaká šňůrka. A já jsem přesně zjistila, že já to mám ještě prostě cedulku od toho batohu. Jo, neustřihlou. Je to tady od této značky, ten batoh. A mimochodem, co je jako taky úžasná věc, je ten popruh na zádech. Já docela dost cestuju s mojím krásným růžovým kufříčkem a když potřebuju ještě nějaké příruční zavazadlo, což většinou potřebuju, tak si to jenom tady tímhle s tím poutkem provlíknu na ucho toho kufru a prostě jdu a neřeším nic, takže když už bych si teď měla kupovat batoh nebo nějakou tašku, tak jedině s tím popruhem, protože je to daleko praktičtější. Toto bude dost těch kratších videí, ale myslím si, že bude stejně obohacující jako jiné mé videa. Tím chci říct, že se určitě podívejte na ostatní videa na mém kanále, sledujte mě na Instagramu, dejte určitě like, odebírejte, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa!